Ahoj, zdravím všechny přátelé. Dneska se chci sdílet o tom, co se v církvích děje a čím dál, tím častěji. Neptáme se, co se tam učí, jaký je tam život, co to přináší lidem, ale radši se ptáme, kdo to vede, jaká církev, jaká denominace, jaký jméno. A často už v té chvíli máme hotový názor. Ne proto, že bychom něco prozkoumali, ale proto, že nám to někdo řekl. Je zvláštní, jak snadno lidi přijmou názor, který nikdy sami neotevřeli. Stačí jméno, stačí nálepka, stačí příběh, který někdo šíří. A najednou se neptáme na Krista, ale na reputaci. Neptáme se na ovoce, ale na historii. Neptáme se na pravdu, ale na to, co se o tom říká, nebo o ty církvi říká, nebo o tom pastorovi říká. Když Izrael žádal krále, Bůh jim neřekl, že jsou špatní. Řekl, oni nezavrhli tebe, oni zavrhli mě. Protože člověk vždy raději nasleduje jméno, než neviditelného Boha. A tohle není nový problém. Tohle je už delší problém a starší problém. Už apoštol Pavel musel v církvi napomínat a napsat, že zkoumejte všechno, dobrého se držte. Neříká zkoumejte jméno církve nebo pastora. Neříká zkoumejte pověst těch lidí, co vás učí. Říká zkoumejte všechno. Berojští byli schváleni ne proto, že poslouchali apoštola, ale proto, že si všechno sami ověřili v písmu a přesto dnes lidé slepě přebírají názory od těch, kteří nikdy neotevřeli Bibli. Ježíš s tímto bojem žil neustále. Nebyli proti němu, protože by učil lež. Byli proti němu proto, že rozbil jejich systém. Nezapadal, neseděl do škatulek, nebyl kontrolovatelný. Říkali o něm, je posedlý, je blázen, je nebezpečný. A přitom přinášel život. Nazarecký tesař bez školy, bez schválení. A přesto lidé říkali, nikdy žádný člověk nemluvil tak, jako on. Když Bůh poslal Mesiáše, neposlal ho do chrámu, poslal ho do jeslích, ne k elitě, ale k pastýřům. Ne k systému, ale k obyčejným lidem. Protože Bůh nikdy nepotřebuje povolení systému. Nepotřebuje povolení systému, aby zachraňoval svět. A přesně to se děje vždy, když se objeví skutečná milost. Všimli jste si to? Protože svoboda bere kontrolu, ale milost bere moc. Nová smlouva bere strach. A kdo žije ze strachu, ten vždycky zaútočí na to, co ho osvobozuje. Proto farizeové milovali zákon, ale nenáviděli milost. Proto milovali strukturu, ale nenáviděli život. Proto chránili systém a ukřižovali pravdu. Zákon dokáže odhalit hřích, ale jenom milost dokáže zachránit hříšníka. A právě proto náboženství vždy bojuje proti milosti. Protože milost bere náboženství práci. Bere jim jejich služby, bere jim jejich systém, postavení jejich jména. Ježíš jednou řekl, vy zkoumáte písma, protože si myslíte, že v nich máte věčný život, ale ono svědčí o mně, ale za mnou přijít nechcete. To je jedna z nejnebezpečnějších věd Bible. Můžeš znát písmo a minout Krista. Můžeš chránit učení, ale ztratit život. Můžeš bojovat za pravdu a přitom ukřižovat pravdu. Farizeové měli Bibli v hlavě, nosili v hlavě, ale hřebíky v ruce, přátelé. Proto nám Ježíš nikdy nedal nálepky. Dal nám ovoce. Podle jejich ovoce je poznáte. Ne podle jmén, ne podle pověstí, ne podle toho, co o nich říkají druzí, ale podle toho, co se děje s lidmi, kteří tam žijou. Uzdravují se, rostou, poznávají Krista, učí se žít v lásce a v pravdě. To je celé, to je úplně celé. Na posledním soudu se Ježíš nezeptá, jak se jmenovala tvoje církev, nebo tvůj pastor, nebo tvůj mentor. Zeptá se, jestli jsi miloval. To je celé, co se zeptá. Víš, co je na tom nejsmutnější?
že největší nebezpečí dnešní církve není falešné učení, ale falešné posuzování. Neptáme se, Pane, co říkáš ty, ale ptáme se, co se o tom říká a kdo o tom říká. Tak se často bojuje proti lidem, které Bůh právě používá, protože nezapadají do našich starých rámců. To je smutný. Saul pronásledoval církev, protože si myslel, že slouží Bohu. A Ježíš mu řekl, proč pronásleduješ mě? Chytáte to? A přesto písmo říká, hle, činím něco nového, což to nepoznáváte. Bůh nikdy nepracuje podle starých map. Nikdy. A kdo lpí na milosti, často mine budoucnost. A možná právě dnes Bůh znovu staví církev ne na jménech, ne na strukturách, ale na srdci nové smlouvy. Kristus v nás naděje slávy. Ne systém v nás, ne strach v nás, ne kontrola v nás, ale Kristus. Nová smlouva není o tom, co děláš pro Boha, ale o tom, co Bůh udělal pro tebe. Je to těžký přijmout, že jo? Ale je to pravda. A možná právě proto někteří lidé ztrácejí pokoj, když slyší o svobodě, o milosti, o nové smlouvě. Protože světlo vždy odhalí, co tma skrývala, přátelé. Tak se dnes zeptej sám sebe. Hledám Krista nebo hledám nálepky? Poslouchám ducha nebo šepot lidí? Držím se ovoce nebo pověstí? Protože pravda nikdy nezačíná v drbech. Pravda vždy začíná u Krista. Měj hezký den.